Tak další oblíbený pohled, to je pohled scout. Rengen je to vlastně směrem dopředu. Pod vodní hladinou je to velký široký paprsek, jako takový vějíř. Tady je ryba. Tady jsou malinký rybičky. A dokážete vlastně nahodit do určitý vzdálenosti a táhnout to ve směru, kudy vlastně připlouvá tady. Když tadyhle vidím, že připlouvá, ukážu to hodně někam sem a takhle to k ní stahovat. Jo? Taky super věc, co umí tohle sonda Active Target. Jo, dokážu to hodit v jiném směru prostě. To možná bude vidět útok do těch rybiček. Si tam jde zobnout. Tady už prchaj. Parádička.